Ve viktoriánské době měl manžel nad ženou absolutní moc, právní, tělesnou i finanční. Zákon z ní dělal nikoho. Ale existovaly ženy, které tuto moc systematicky rozkládaly, tiše, trpělivě, bez jediného výkřiku. A to, jak to dělali, se dodnes raději nezmiňuje. Dnes vám vyprávím příběh ženy, která vstoupila do manželství se 17 stránkami důkazů ukrytými pod živůtkem svatebních šatů a která dostala zpět vše, co její rodině ukradli. Bez jediné žádosti, bez jediné slzy. Jenom s tím, co měla v rukou. A ten příběh začíná 1200 svícemi v katedrále. Žena stojí u oltáře. Muž jí šeptá nejtemnější větu, jakou kdy řekl. A ona odpoví tak klidně, jako by ho prosila o čaj, protože přišla k oltáři se 17 stránkami jeho rodinných lží přiloženými k tělu. Ale dříve, než vstoupíme do té katedrály, potřebujeme chvíli strávit ve světě, ve kterém ta žena žila. Protože bez pochopení světa, v němž se pohybovala, by ten příběh zněl jako výjimka. A on výjimkou nebyl. Byl jednou z mnoha odpovědí na jeden a týž systém. Systém, který byl vybudován tak důkladně a tak samozřejmě, že ho většina jeho obyvatel ani nevnímala jako systém. Vnímali ho jako přírodu. Viktoriánská Anglie stála na právním principu, jemuž se říkalo coverture, v překladu přibližně krytí nebo pohřbení. Princip přišel z anglosaského zvykového práva a ve viktoriánské éře byl stále živý a platný. Říkal zhruba toto. Žena má před svatbou samostatnou právní existenci. Ve chvíli, kdy vstoupí do manželství, tato existence zmizí. Sloučí se s manželem. Není to jenom symbolika, je to zákon. Provdaná žena nemůže vlastnit majetek. Nemůže uzavírat smlouvy. Nemůže žalovat ani být žalována jako samostatná osoba. Nemůže mít bankovní účet. Nemůže podat svědeckou výpověď proti manželovi. Nemůže rozhodovat o svých dětech. Pokud pracuje a vydělává peníze, jsou to ze zákona manželovi peníze. Pokud zdědí šperky po matce, jsou to ze zákona manželovi šperky. Pokud napíše dopis, manžel ho smí číst, zadržet, zničit. Bedřich Ctislav Mrázek se přiznává, že tuto část studia viktoriánské doby považoval dlouho za nadsazenou, za rétorickou zveličeninu pokrokových historiků. Pak si přečetl zákon samotný. A pak se posadil a chvíli seděl. Protože to nadsazené nebylo. Bylo to doslova tam, v textu zákonů, formulované s klidnou byrokratickou přesností jako něco samozřejmého, jako příroda. Reformy přišly postupně. Zákon o majetku vdaných žen z roku 1870 a pak znovu z roku 1882 začaly tuto stavbu pomalu bourat. Ale v 60. letech 19. století, do nichž zasazujeme dnešní příběh, platila většina těchto omezení v plné síle. Zákon o rozvodu z roku 1857 přinesl určitou změnu. Do té doby šel rozvod jedině aktem parlamentu, tedy cestou vyhrazenou těm nejbohatším a nejlépe propojeným. Po roce 1857 se rozvod stal dostupnějším, ale podmínky zůstávaly napínavě nerovné. Manžel mohl žádat rozvod pouze z důvodu manželčina cizoložství. Žena musela prokázat cizoložství a navíc k tomu buď krutost, nebo opuštění, nebo incestu, nebo bigamii. Jednoduše řečeno, manžel potřeboval jeden důvod, žena potřebovala 3. Pokud to stále zní abstraktně, zkuste si to představit konkrétně. Mladá žena z dobré rodiny se provdá. Ze dne na den přestane existovat jako právní osoba. Veškerý majetek, který přinesla do manželství, peníze, šperky, pozemky po babičce, zásoby plátna, knihy, patří nyní manželovi. Pokud jí napíše obchodník s dlužnou pohledávkou, nemůže ji zaplatit bez manželova souhlasu. Pokud jí sousedka požádá o podpis na petici farní rady, nemůže petici podepsat, protože jako vdaná žena nemá podpis s právní váhou. Pokud zemře její matka a odkáže jí náhrdelník patří manželovi. Pokud napíše dopis sestře
a manžel ho otevře a přečte, nestalo se nic nezákonného. Pokud se rozhodne odejít z domu a vzít s sebou děti, může je zákon přivést zpět a ona nemá obranu. A pak je tu věc, která možná překvapí nejvíc. Veškeré toto omezení nebylo prezentováno jako trest. Bylo prezentováno jako ochrana. Říkalo se, že žena je příliš citlivá a příliš laskavá na to, aby ji zatěžovaly hrubosti světa obchodu a práva. Muž se o to postará. Muž ji ochrání. A systém byl tak propracovaný, že ho přijímala i velká část žen samotných. Ne proto, že by mu věřili, ale proto, že alternativu si nedokázali představit. Jak se v takovém světě bránila žena, která věděla o křivdě, která měla důkazy, která viděla nespravedlnost naprosto jasně, ale neměla zákon, tribunál ani fórum, které by se za ní postavily? A než přejdeme k příběhu, ještě jeden moment u viktoriánské přípravy na manželství. Protože to, jak byla dívka vychovávána, přímo určovalo, co dokázala v manželství přežít a co dokázala v něm vidět. Šlechtické dívky v Anglii 19. století procházely přísným, precizně nastaveným vzdělávacím programem. Ale cílem tohoto programu nebylo vzdělání. Cílem bylo vhodné provdání. Dívky se učily francouzštinu, italštinu, trochu němčiny. Učili se kreslit akvarelem, hrát na pianoforte, zpívat árie. Učili se tančit, sedět vzpřímeně, psát dopisy správnou rukou, vést rozhovor u stolu bez toho, aby se dotkli čehokoliv kontroverzního nebo zajímavého. Učili se, jak přijmout kompliment, jak odmítnout nevhodnou konverzaci, jak vstoupit do místnosti a jak z ní odejít. A nad vším tímto stálo jedno tiché, nikdy explicitně nevyřčené poučení. Ženou si všímáš toho, co se děje kolem, ale neříkáš to nahlas, pokud tě k tomu muž nevyzval. Paradox tohoto vzdělání byl pozoruhodný. Připravovalo dívky na pasivitu. Ale aby mohly být dokonale pasivní navenek, musely být mimořádně pozorné uvnitř. Žena, která dokáže vést konverzaci bez toho, aby řekla cokoliv podstatného, je žena, která přesně ví, co je podstatné, a rozhodla se to nezveřejnit. Žena, která celý večer naslouchá a usmívá se, si pamatuje každé slovo. A žena, která se nikdy nepletla do obchodních záležitostí svého otce, přesto ví, kolik dluhů má, komu je dlužen a který věřitel přichází každé pondělí. Genevieve Carovová prošla tímto vzděláním a pak ho použila k něčemu, na co nebylo navrženo. Jedni říkají, že se nebránila, jedni říkají, že to nešlo, ale historici, kteří se opravdu pečlivě prohrabávají v archivech 19. století, nacházejí odpověď jinou a daleko fascinující. Ženy se bránily. Jen způsoby, které byly pro jejich dobu tak neviditelné, že je nikdo nezaznamenal jako odpor, protože nepřipomínali odpor. Připomínali zdvořilost, poslušnost, domácí péči. A právě proto fungovaly. V katedrále svítilo 1200 svíček. Zpíval sbor někde nad hlavami. Biskup listoval knihou. 400 hostů v hedvábí a uniformách sledovali to, co si Londýn v tomto roce jednohlasně dovolil nazvat nejvýhodnějším sňatkem sezóny. A pak se vévoda z Halvestonu sklonil ke své nevěstě. Sklonil se k hedvábnému závoji a krajce u jejího spánku a zašeptal větu, kterou si připravoval od okamžiku, kdy byly podepsány smlouvy. Budete prosit o mou přízeň. Jeho dech byl teplý. Sbor stále zpíval. Biskup stále listoval. 400 hostů viděli jen dokonalou scénu dokonalé viktoriánské svatby. Nevěstu v bílém, ženicha ve fraku, svíčky, zpěv a majestátní klid prostoru. Nikdo neslyšel to, co bylo zašeptáno. Bedřich Ctislav Mrázek tu musí zastavit. A zastavuje se tu pokaždé, když si toto místo příběhu připomene. Protože ten šepot prozrazuje o vévodovi víc než celý jeho společenský profil. Věděl, že smí říct cokoliv. Věděl, že žádný zákon ho za ta slova nepostihne. Mohl je říct nahlas, před svědky, a nikdo by to nenahlásil žádnému úřadu, protože žádný úřad nebyl.
a přesto to šeptal. Buď z potěšení ze soukromého ponížení, které je osobnější než veřejné, nebo ze strachu, že by ta věta nahlas zněla tak přesně tak ošklivě, jak ve skutečnosti byla. Lady Genevieve Carrowová se neusmívala proto, že by jí to potěšilo. Usmívala se přesně tak, jak se usmívá nevěsta, které právě řekli, že vypadá krásně, nebo že počasí vydrží na snídani po obřadu. Malý, dokonale umístěný úsměv bez jediné vrásky napětí, neotočila hlavu, nezměnila úhel ramen, jenom zvedla bradu o půl palce a odpověděla mu stejně tichým, rovným tónem, jaký použil on. Nikdy jsem o nic neprosila. Vévoda stuhl. Čekal záchvěv. Čekal ten malý, krásný třes ženy, která teprve nyní naplno pochopila, co odsouhlasila. Čekal, že bude viditelná. Ta chvíle, kdy si nevěsta uvědomí skutečnost svého nového života. Nečekal klid ženy, která to evidentně chápala od samého začátku a přesto prošla celou lodí katedrály jeho směrem. Teď se na ní poprvé skutečně podíval. Tak, jak se na ní za těch 3 setkání, která zorganizovali jejich otcové, vůbec neobtěžoval podívat. Zlatavé vlasy pod závojem, šedé oči přesně té barvy jako listopadové moře. Tvář složená s takovou autoritou, že nemohl říct, zda se bojí, nebo se tiše baví, nebo nese něco, pro co on ještě nemá slovo. Biskup zakašlal. Vévoda se otočil k oltáři a pronesl sliby čistým, rovným hlasem, tím hlasem, jímž v téže sezóně vyhrál 3 debaty v horní sněmovně. Genevieve řekla své sliby ve stejném rejstříku. Prsten přejel na její prst hladce, jako by tam čekal. Neohlédla se za ním, když se otočili čelit shromáždění. Dívala se místo toho na malé dveře za jižním příčným lodím. Dveře, jimiž měl vstoupit její bratr Nikolas, a nevstoupil. A pod živůtkem jejich svatebních šatů, přiložený k jejímu tělu, přišitý do hedvábné podšívky, přetrvával složený dopis jako druhý, pomalejší tep srdce. Viktoriánská svatba byla pro ženu divadlem, při němž hrála hlavní roli a přitom neměla ani jedno z autorských práv na text. Šaty vybral módní návrhář, obřad řídil církevní zákon, hosty pozvali rodiny, vývoj odpoledne určil protokol. Nevěsta šla tam, kam ji vedli. Stála tam, kde jí řekli. Usmívala se na lidi, které znala sotva ze jména. A za tímto vším, za tím veškerým závojem a svíčkovým světlem a sborovou hudbou se uskutečnil jeden právní akt, který měnil vše. Žena přestala existovat jako samostatná osoba, zákon to potvrdil. Kněz to posvětil. Hosté to slavili šampaňským a blahopřáními. Snídaně po obřadu se konala v dlouhé galerii Halveston House pod portréty mrtvých Halvestonů, generace, z nichž každá byla pověstná buď ctností nebo krutostí, podle toho, ve kterém století žila. Lady Genevieve, nyní vévodkyně z Halvestonu, třeba že jí ten titul stále připomínal kabát, který ještě nesedí, seděla po manželově pravici a jedla 3 sousta fazanů a přijímala blahopřání cizích lidí se stejným přesně umístěným úsměvem, který měla u oltáře. Nedívala se na dveře. Ani jednou. Rozhodla se to v kočáře mezi katedrálou a galerií. Pokud se na dveře podívá, nepřestane se na ně dívat. A pokud nepřestane, rozbrečí se. A pokud se rozbrečí, ztratí jediné, co jí kdy chránilo, dokonale klidnou tvář ženy, která vypadá, jako by byla v pořádku. Nikolas nepřijel. Nikolas, který jí před 3 týdny napsal. Mám dokumenty. Dostanu se k tobě před obřadem. Počkej na mě. Nikolas, jehož ruka na jejím zádi měla být jedinou rukou, kterou ten den opravdu cítila. Nikolas, který byl někde na cestě mezi Norfolkem a Londýnem, nebo někde horším. Dopis pod živůtkem byl čím dál teplejší, dokud si nenamlouvala, že je to jediná věc, která ji drží vzpřímenou. Bedřich Ctislav Mrázek si při studiu viktoriánské snídaně po obřadu opakovaně klade tutéž otázku, co vlastně hosté viděli. Viděli nejlepší sňatek sezóny. Viděli vévodu, který dostal manželku z problematické rodiny za rozumnou cenu,
totiž za vyřešení otcova jména a za přístup ke konkurenčním pozemkům v Norfolku. Viděli nevěstu, která seděla vzpřímeně, jedla s grácií 3 sousta a přijímala blahopřání s dokonalou zdvořilostí. Neviděli dopis přiložený k jejímu tělu. Neviděli chybějícího bratra. Neviděli 6 týdnů přípravy a plán, jehož první krok byl právě tohoto okamžiku doprovázet. To je jedna z věcí, které viktoriánskou epochu z pohledu ženských dějin dělají tak fascinující. Veškeré nejdůležitější věci se odehrávaly přesně tam, kde je nikdo nehledal. Pod závojem, za úsměvem, v mezeře mezi 2 poloudváry. Muži viděli to, co bylo na povrchu, a povrch byl vypilován k dokonalosti. Co bylo pod ním, muži neviděli, protože se je nikdo nenaučil vidět. Bedřich Ctislav Mrázek chce v tomto místě říct jednu věc, která ho při studiu viktoriánských žen fascinuje opakovaně. Kontrola nad vlastními emocemi, jakou Genevieve Carovová předváděla, nebyla přirozený talent. Byla to natrénovaná dovednost a viktoriánské dívky jejího stavu ji trénovaly od útlého věku. Každé prostředí, v němž žili, od rodinného domu přes dívčí školu až po salonní návštěvy, je trestalo za veřejné emoce a odměňovalo za klidnou zdvořilost. Pláč byl nevhodný, vztek byl nevhodný, strach se nesměl vidět. To, co se zvenčí jevilo jako emotivní chladnost nebo odtažitost, bylo ve skutečnosti přísnou disciplínou přežití. A paradoxně, právě tato disciplína z mnohých udělala pozorovatelky mimořádné přesnosti. Žena, která celý život trénuje neprojevit reakci, se stává ženou, která všechny reakce dokáže číst v ostatních. Genevieve Carovová seděla na snídani po vlastní svatbě a v mysli si opakovala každý krok, který musí udělat, jeden za druhým. Bez ohledu na to, co se stalo Nikolasovi. 3 dny po obřadu odjela do Halveston parku v kočáře, který byl postaven pro předchozí vévodkyni a slabě páchl levandulí a starých kůží. Vévoda měl obchody ve městě a hodlal zůstat v Londýně. Genevieve odjela na venkovské sídlo se zřetelnými instrukci. Zabydlit se, naučit se klíče od domu, neobtěžovat. Řekl jí to u dveří kočáru tím rovným hlasem, který znal od oltáře. Personál shledáte způsobilým. Paní Hedleyová dostala dlouhý dopis instrukcí od mého strýce. Nebudete nucena nic měnit. Samozřejmě. Strýc Lord Crowley navštíví sídlo do 14 dnů. Projevte mu veškerou zdvořilost. Samozřejmě. Podíval se na ní pak, tím malým znepokojujícím pozorným pohledem, se kterým se na ní díval u oltáře. Pohledem muže, který zkoumá kus důkazu, který nedokáže pojmenovat. Souhlasíte se vším, madam? Souhlasím se vším, co mě nic nestojí, řekla a nastoupila do kočáru. On zůstal o chvíli déle na štěrku, než bylo nutné, pak zavřel dveře sám. Halveston Park ležel 40 mil severně od Londýna. Čtvercový bledý dům zasazený do lesů, které před 140 lety vysadil jeden z Halvestonů, aby odradil sousedy. Genevieve vstoupila do vstupní haly a sundávala rukavice s tím rozhodným klidem ženy, která zde hodlá zůstat. Do týdne prošla dům pokoj po pokoji. Ne jako zvědavá nevěsta, ale jako někdo, kdo mapuje terén. Všímala si, která křídla jsou uzamčena a která volná. Která okna vedou do zahrad a která do dvora. Kde se dává personál a kde jsou klíče. Kde jsou místnosti, o nichž se mluví, a kde jsou místnosti, o nichž se nemluví. Do 2 týdnů požádala paní Hedleyovou zdvořile, velmi zdvořile, o klíče od zesnulého vévody knihovny a od archivní místnosti. Paní Hedleyová vydala jeden klíč. Ne druhý. Papíry jeho milosti se obvykle nerušívají, vaše milosti. Nehodlám je rušit. Hodlám je číst. Druhý klíč paní Hedleyová přinesla druhý den ráno s výrazem ženy, která dostala instrukce z Londýna a instrukce od své vévodkyně a která se po zvážení rozhodla, že vévodkyně je bližší autorita.
Bedřich Ctislav Mrázek tuto scénu zdánlivě malou, výměnu slov mezi dvěma ženami o jeden klíč, označuje za jeden z nejpřesnějších výřezů ženské každodenní taktiky 19. století. Ženy v čele domácnosti neměly přístup k informacím domu automaticky. Zákon se staral o velké záležitosti. Majetek, smlouvy, dědictví, soudy. Každodenní provoz domu, kdo smí kam vstoupit, kdo dostane jaký klíč, kdo je informován o čem, to bylo v praxi ženinou doménou, pokud si ji dostatečně pevně a nenápadně vytvořila. Tím, že se Genevieve chovala jako někdo, kdo prostě spravuje domácnost, tím, že žádala zdvořile a nenaléhavě, tím, že působila jako žena, která si jen potřebuje udělat přehled nového domu, vytvořila situaci, v níž paní Hedleyová čelila volbě. Buď podat hlášení do Londýna a vznést otázku, proč vévodkyně nesmí číst v archivu vlastního domu, což by samo o sobě znělo podezřele, nebo jí klíč prostě dát. Dostala klíč. Archivní místnost se nacházela na konci východního křídla, za dveřmi, jejich šprach svědčil o tom, že nebyly otevírány roky. Genevieve přinesla svíci, sedla si za dlouhý dubový stůl a nezvedla se 6 hodin. 6 hodin. Je nutné si to představit. Starý prach. Zapach vosku a papíru. Ticho venkovského sídla v poledne, kdy personál je v jiných křídlech a ve dvorních budovách. A žena, která systematicky, zásuvku po zásuvce, kabinet po kabinetu, prochází záznamy rodiny, která zruinovala tu její. Hledá konkrétní svazek, o jehož existenci tuší, ale jehož polohu nezná. Našla ho ve druhé zásuvce 3. kabinetu. Svazek provázaný červenou lněnou stuhou. Nezavázala ho. Zvedla ho, odhadla váhu, prolistovala kraje stránek a vrátila ho přesně tam, kde byl. Pak šla do svého pokoje, zamkla dveře a poprvé od katedrály se konečně nechala třást. Tato scéna, 6 hodin v prašné místnosti, systematické procházení kabinetů, nalezení svazku a jeho vrácení přesně na místo bez jediné viditelné reakce, je pro Bedřicha Ctislava Mrázka jedním z nejpřesněji nakreslených obrazů toho, co mohla viktoriánská žena dělat a jak to dělala. Protože archivní místnosti existovaly v domech skutečně. A ženy do nich skutečně vstupovaly. Za různými záminkami, s různou opatrností, s různými výsledky. Víme to ze zápisků hospodyň, ze soudních svědectví, z korespondencí, které přežily v rodinných archivech. Ženy věděly, co dům obsahuje. Věděli, kde jsou dluhopisy. Věděli, které smlouvy jsou v horní zásuvce a které v dolní. Věděli, kdy se přijížděl právník a o čem se hovořilo. Zákon je ze světa obchodu a práva vytěsnil, ale zákon je z vlastních domovů nevytěsnil. A v tom vlastním domě byl prostor pro poznání, které muži nepovažovali za nebezpečné, protože nepovažovali ženy za schopné je použít. Chyba. Bedřich Ctislav Mrázek si při čtení tohoto místa příběhu vždy uvědomí tutéž věc. Genevieve Carovová nebyla stroj. Byla žena pod enormním tlakem, která se vědomně rozhodovala, kdy může slabost projevit a kdy ne. Pohybovala se v domě, kde každý sluha byl potenciálně zpravodajem pro Londýn. Kde každá neobvyklá reakce mohla být interpretována a postoupena dál. Za zamčenými dveřmi vlastního pokoje si mohla dovolit se třást. Jinde si to dovolit nemohla. Dopis od sestřenice přišel 11. den. Genevieve ho četla stojíce u okna snídaňového salonu v chladném listopadovém světle. Sluha, který dopis přinesl, si pak v rozhovoru s paní Hedleyovou povšiml a zaznamenal, že nová vévodkyně nevydala jediný zvuk, ale její tvář zbledla jako papír. Nikolas byl nalezen, říkal dopis. Živý, špatně zbitý. Byl přepaden 2 míle za vesnicí Hedley muži, kteří mu vzali brašnu a zanechali ho v příkopu. Farmář ho odvezl domů na vozíku. Byl nyní u tety v Hertfordshire se zlomenou paží a horečkou a prosil o ni. A brašna z papíry zmizela. Genevieve složila dopis jednou, přeložila ho znovu. Přistoupila k rannímu ohni
a chvíli ho držela na kraji plamene. Pak ho nepálila. Uložila ho za živůtek ke staršímu dopisu, který nosila od oltáře. A oba papíry ležely vedle sebe za jejím srdcem jako dvě půlky něčeho rozbitého. Do hodiny napsala 3 dopisy, jeden sestřenici. Jeden vesnickému lékaři v Hedli s žádostí o zprávu o mužích, kteří napadli jejího bratra, jakékoliv dostupné popisy, svědectví, záznamy. A jeden Lucianovi Halvestonovi do Londýna s žádostí, aby přijel na panství co nejdříve ve věci, kterou preferuje nesvěřovat papíru. Všechny 3 zapečetila vlastním prstenem a sama odjela na poštu do vesnice. Nedůvěřovala žádnému sluhovi. Pak se vrátila do archivní místnosti. Napsání 3 dopisů během hodiny a jejich osobní odnesení na poštu, to byl pro Genevieve Carovovou taktický krok, jehož dosah byl větší, než by se zdálo. V Halveston Parku pracoval personál, za každý z nějž mohl být loajální vévodovi nebo strýci Crowleymu. Každý dopis předaný sluhovi byl dopis potenciálně zadržený nebo otevřený. Každá zpráva poslaná přes správce panství mohla dorazit s vypuštěnými částmi nebo vůbec. Tím, že vzala koně, jela do vesnice a dopisy podala osobně u vesnického poštmistra, Genevieve zajistila, že komunikace proběhne mimo dosah domu, mimo dosah dozoru, který ve Halveston Parku existoval a o němž věděla. Bylo to rozhodnutí informačně hygienické, přesné a pro šlechtičnu doby, která takové věci dělat neměla potřebu ani zvyk, pozoruhodné. Bedřich Ctislav Mrázek zde chce znovu zastavit, protože tohle je okamžik, u nějž je třeba si uvědomit jednu věc jasně. V okamžiku, kdy přišla zpráva, že plán selhal, že bratr byl přepaden, dokumenty ukradeny, opěrný bod strategie zničen, ona nepropadla panice. Nepřestala jednat. Nevrátila se do salonu plakat. Vrátila se tam, kde měla pracovat. Pokračovala. To není odvaha v hrdinském smyslu toho slova. Je to disciplína, která přichází z jednoho místa, z úplné jasnosti o situaci. Věděla, co je v sázce. Věděla, co může udělat, pokud se jí to podaří. A věděla, že panikou neudělá vůbec nic. Právě tato schopnost pokračovat v činnosti v okamžiku, kdy se situace zhroutí, je věcí, která odlišuje ženy, o nichž kanál Dějiny pro sny vypráví, od těch, o nichž dějiny mlčí. Mnohé ženy v podobné situaci zmrzly. Mnohé se vzdaly. Mnohé jednoduše neměly ani kde začít. Genevieve Carovová mohla začít proto, že se na tento okamžik systematicky připravovala celé týdny dopředu. Pokud vás tato forma ženské síly fascinuje tak jako Bedřicha Ctislava Mrázka, pokud vás zajímají příběhy žen, které neměly zákon na své straně a přesto se pohybovaly světem s přesností, která mužům brala dech, přihlaste se k odběru kanálu Dějiny pro sny. Tady se o takových ženách vypráví pravidelně, poctivě a bez sentimentu. Tlačítko pro odběr najdete níže. A než půjdeme dál, chci se vás zeptat na něco konkrétního, co mě při studiu tohoto příběhu zaměstnávalo dlouho. Genevieve Carovová vstoupila do manželství s plánem. Věděla, do čeho jde. Věděla, koho si bere a co hledá. Byl to akt strategické manipulace nebo jediná možná odpověď ženy, které zákon nenechal žádnou jinou cestu? Napište mi to do komentářů. Nejde o správnou nebo špatnou odpověď. Jde o to, kde každý z vás kreslí tu hranici. Zajímá mě váš pohled. Vraťme se do archivní místnosti. Protože tam, ve druhé zásuvce 3. kabinetu, pod červenou lněnou stuhou, ležely věci, které Genevieve Carovová chtěla najít. 17 dokumentů. Datovaných do let, kdy jí byly 3 a 5 let. Psaných rukou zemřelého vévody z Halvestonu, Lucianova otce. A tyto dokumenty detailně, s trpělivostí bankéřovy prózy, s čísly, jmény, daty a podpisy, popisovali, jak byl jistý Vicomte Caro z Norfolku přiveden prostřednictvím řady promyšlených půjček, falešných podpisů a jednoho přímého křivého svědectví k tomu,
aby na sebe vzal finanční vinu za železniční investici, která skolabovala a zruinovala 6 rodin. Ta investice nebyla jeho. Ten podpis nebyl jeho. Ten krach si nezasloužil. Aby plně pochopili, co to znamenalo, musíme na okamžik odbočit k fenoménu, který viktoriánskou Anglii zasáhl s plnou silou ve 40. letech 19. století, k takzvané železniční mánii. V letech 1844 a 1845 se v Anglii v rozmezí několika měsíců navrhlo přes 2000 kilometrů nových tratí. Investiční horečka zachvátila celou zemi. Drobné akcionáře, velké šlechtice, obchodníky, zemědělce. Všichni kupovali akcie, všichni věřili, že železnice změní tvář světa a mnohé změnila, ale desítky investičních projektů byly špatně řízeny, financovány podvodem nebo jednoduše předimenzovány. Krachy přišly rychle a nemilosrdně. Rodiny, které dali do akcí celoživotní úspory nebo pozemky, se ocitly bez ničeho. A v prostoru mezi těmi, kdo skutečně investovali špatně, a těmi, kdo krachující firmy organizovali, existoval podivný šedý prostor. Lidé, jejichž jméno se z různých důvodů dostalo na dokumenty podvodu, aniž by za podvodem stáli. Vicomte Caro z Norfolku byl takovým člověkem. Jeho podpis byl na dokumentech. Jeho jméno bylo v zápisech. Veřejnost a se veřejností i zákon viděla výsledek, nikoli příčinu. A zemřelý vévoda z Halvestonu se postaral, aby příčina zůstala neviditelná. Proč to vévoda udělal? Odpověď nebyla v pohnutkách morálního zvrhlíka, byla v pohnutkách chladného kalkulátora. Vicomte Caro vlastnil pozemky na hranici Norfolku, které sousedily s halvestonskými majetky. Pozemky s těžebními právy na dřevo, strategicky hodnotné, obtížně jinak získatelné. Muž v hanbě a bez příjmu byl muž, na který prodá pozemky za zlomek jejich hodnoty, nebo je ztratí u soudu, nebo je odkáže jako splátku dluhu. Cesta k norfolským lesům vedla přes zruinování rodiny Carových. Ale proč Vicomte Caro souhlasil? Proč vzal tu hanbu na sebe? Odpověď byla v 17. dokumentu, posledním ve svazku, psaném rukou zemřelého vévody. Dokumentu, který říkal jasně, pokud Vicomte odmítne nést vinu za kolaps investice, bude jeho žena obviněna z cizoložství a jeho děti prohlášeny za nelegitimní. Byl to vydírání. Čisté, chladné, spočtené vydírání. A Vicomte Caro si vybral raději zruinování sebe samého, než zruinování jména své ženy, svého syna a své dcery. Vzal hanbu, aby ochránil je. Žil 20 let pod jménem, které nebylo jeho. Bedřich Ctislav Mrázek se přiznává, že tohle místo příběhu mu trvalo nejdéle vstřebat, protože je v něm stlačen celý svět, ve kterém ženy neexistovaly jako právní subjekty. Vévoda mohl hrozit obviněním z cizoložství, protože takovéto obvinění bylo v té době zničující. Ne proto, že by muselo být pravdivé, ale proto, že veřejná hana drtila bez ohledu na pravdu. Žena obviněná z cizoložství, i kdy byla obviněna křivě, se jen těžko zotavovala ze společenského vyloučení. A její děti nesly nálepku nelegitimity jako doživotní stigma. Otec to věděl, vévoda to věděl. A na tom vědomí byl postaven celý plán. A teď tady seděla dcera toho otce, 17 let poté, a v archivní místnosti čtvercového domu v Lesích četla ty dokumenty svíčkovým světlem a věděla, co s nimi udělá. Lucian Halveston přijel na panství 6 dní poté, co mu Genevieve napsala. Přijel neohlášen, na černém koni, jehož dojel rychleji, než bylo vzhledem k počasí rozumné. Našel svou ženu v ranním salonu v jihozápadním rohu domu, kde světlo o 4:00 odpolední bylo nejostřejší. Seděla u psacího stolu, u stolu, který patřil jeho matce, a psala. Nevstala, když vstoupil. Poslala jste pro mě. Poslala. Přál bych si vědět proč. Odložila pero. Uzavřela kalamář s tou pečlivou péčí, kterou přikládala ke každé maličkosti,
Otkar přijela do Halveston Parku. Hleděla na stůl okamžik a pak se na něho podívala. Lucien. Bylo to poprvé, co použila jeho křestní jméno a on to registroval s malým, mimovolným stažením ramen. Reakcí tak nepatrnou, že by si ji nevšiml nikdo, kdo ho 6 týdnů nepozoroval. Co víte o mém otci? Nevěděl vše. Řekl to, co věděl každý muž ve 3 hrabstvích. Vicomte Carros pronevěřil. Byl chráněn před trestním stíháním díky velkorysosti lepších lidí. Žije v ústraní na venkovském sídle díky laskavosti příbuzných. A víte, kdo tu ochranu zorganizoval? Stručná pauza. Můj otec, předpokládám. Byl to typ velkorysosti, která mu byla vlastní. Ano, řekla Genevieve. Byl to přesně ten typ velkorysosti, který byl vlastní vašemu otci. Vstala. Přistoupila k oknu. Z kabinetu, který odemkla klíčem, jenž jí nebyl vydán, ale nechala si ho vyrobit, vyndala svazek v červené lněné stuze. Položila ho na stůl mezi ně. Čtěte v jakémkoliv pořadí chcete. Budu na zahradě. Neotočila se za ním, když odcházela. Nepotřebovala to. Věděla, s tou chladnou přesností, s níž nyní dělala vše, že muž, který jí u oltáře zašeptal, že bude prosit o jeho přízeň, stojí a chystá se zjistit, že po celý svůj dosavadní život stál na podlaze, kterou někdo jiný postavil z lží. Ona tu podlahu nepoložila, jen přinesla světlo. Lucian Halveston číst dokumenty. Nejprve rychle, tak jak čítal parlamentní záznamy. Pak je četl znovu, velmi pomalu, s perem v ruce a prázdným papírem vedle. Zaznamenával nesrovnalosti, jak byl zvyklý. Žádné nesrovnalosti nenašel. Písmo bylo otcovo. Pečeti byly otcovi. Svědci byli 2 muži, které od dětství znal jako strýce. Muži, kteří ho houpali na kolenou v tomto domě, kteří seděli na jeho otcových pohřbech a pohřbech jeho předků a kteří, jak dokumenty jasně uváděli, dostali jako platbu za mlčení část pozemků Carrových na norfolské hranici. Strýcovo jméno Crowley stálo pod 17. stránkou. Vévoda Halveston seděl v ranním salonu sám. Nepohnul se, když se setmělo. Nepohnul se, když sluha přišel s dotazem na večeři, otevřel dveře, podíval se na vévodu jedním pohledem a zavřel dveře zpátky bez jediného slova. Seděl s otcovými stránkami rozloženými před sebou a v tichu rekonstruoval celou architekturu svého dosavadního života. Otec byl zloděj. Otec byl zloděj, který svou krádež zabudoval do příběhu tak přesvědčivého a tak samozřejmého, že Lucian vyrostl v přesvědčení, že dcery Vicomta Carra jsou přesně ten typ žen, které si Halveston bere pouze k neutralizaci problémů. Věřil tomu ve škole, kdy ostatní chlapci znali jméno Carrových jako synonymum pro finanční skandál. Věřil tomu ve svých klubech, kdy muži jeho třídy komentovali vévodčino jméno s tou lehkou samozřejmou nadřazeností lidí, kteří nikdy nepochybují o tom, co vědí, protože jim to řekli jiní lidé jejich třídy. A věřil tomu u oltáře, kdy se sklonil k ženě, kterou vůbec neznal, a zašeptal jí nejkrutější větu, jakou v životě vyslovil. Protože věřil na autoritě mrtvého muže, že si to zasloužila, nezasloužila si to. Přišla do jeho katedrály se znalostí každého slova těch 17 stránek. Ne proto, že by dokumenty měla, ne ještě, ale protože věděla, že existují. Věděla, kde pravděpodobně jsou. Přišla a řekla sliby stejným tónem jako on, protože měla bratra v příkopu a otce v hanbě a potřebovala přístup do archivní místnosti, do níž nemohla vstoupit jako nikdo jiný než žena, která si ho vzala. On ji neabsorboval. Ona absorbovala jeho. Bedřich Ctislav Mrázek se přiznává, že toto místo příběhu je jedním z těch, u nichž si musí připomenout, že popisuje jeden konkrétní příběh a ne obecné pravidlo viktoriánské doby. Mnoho žen té éry nemělo nic takového na ruce. Neměli dokumenty, neměli bratra s informacemi, neměli to štěstí, a štěstí to z velké části bylo,
vcházet do manželství s pákou, která mohla fungovat. Pro mnoho žen 19. století nebyla žádná páka dostupná. Zákon je ponechal bez prostředků a to, co jim zbývalo, byly daleko menší, daleko bolestnější strategie. Ale o těch si povíme za chvíli. Vévoda nalezl svou ženu v zahradě po půlnoci. Chodila po štěrkových cestách v zimním vzduchu tak dlouho, až přestala cítit šef na rukavicích. Pak si sedla na kamennou lavičku pod tisem, protože se rozhodla, že do domu nevstoupí, dokud za ní nepřijde on. Věděla, že přijde. Odhadla ho 6 týdnů a věděla, jaký je to muž. Ne muž bez svědomí, ale muž, jemuž svědomí celý život spolehlivě ukazovalo jiným směrem, protože tak byl vybudován jeho svět. Stál před ní v košili bez kabátu v zimním vzduchu. Nebyl v tom nic z vévody, nic z muže 3 debat v horní sněmovně. Byl to muž, který právě 8 let příliš pozdě pochopil, že žena před ním byla nejnebezpečnější osobou v každé místnosti, do níž kdy vstoupila, a že si ji vzal, aniž by ji vůbec viděl. Co ode mě chcete? Řekl. Nebyla to výzva. Byl to otázka muže, který neví, jakou měnou disponuje. Genevieve hleděla na něho v měsíčním světle a nevstala z lavičky. Chlad prošel přes plášť a přes šaty až do kostí. Nepohnula se. Chci, aby bylo jméno mého otce obnoveno. Písemně. V gazet. Vaším podpisem. Do 14 dnů. Stane se. Chci, aby váš strýc Lord Crowley byl odvolán ze všech funkcí, které v rodině zastává. Nechám na vás, jakého příběhu k tomu použijete. Chci ho v malém domě, v malém hrabství a chci ho tam po zbytek jeho přirozeného života. Stane se. Chci, aby byl můj bratr Nikolas přivezen sem, do tohoto domu, do péče vašeho lékaře, na vaše náklady, dokud se zcela neuzdraví. A déle, pokud si to přeje. Stane se. A chci, řekla Genevieve, a zde, poprvé od katedrály, se její hlas změnil o tak malou míru, že by to zaznamenal jen člověk, který ji studoval 6 týdnů, chci, abyste pochopil, že jsem si vás nevzala z pomsty. Vzala jsem si vás kvůli přístupu. Pomsta nebyla smyslem. Pravda byla smyslem. Můj otec žil 20 let pod jménem, které nebylo jeho. Chtěla jsem ho dostat zpět. Dostanete ho zpět. Vím, že dostanu. Nežádala jsem. Bedřich Ctislav Mrázek se zde zastavuje, protože ty požadavky jsou historicky důležité nejen jako dramatický moment, ale jako výřez toho, co mohla a nemohla žena v 19. století požadovat. Genevieve Carovová nežádala peníze. Nechtěla rozvod. Nežádala ani právní rehabilitaci skrze soud, protože věděla, že jako žena nemá soudní stání a že veřejná tahanice by dokument zničila dřív, než by cokoliv přinesla. Žádala věci, k jejichž plnění byl třeba muž s vlivem a jménem, obnovení otcovi cti v gazete, odvolání strýce, péče o bratra. Věci zákon neumožňoval vynutit si soudně, ale věci, které člověk s chladnou hlavou a dokumenty mohl získat z rukou muže, jemuž záleželo na vlastní reputaci. Ona nepotřebovala zákon. Potřebovala situaci, v níž se splnění jejich podmínek stalo pro druhého jedinou rozumnou volbou. A to je, přiznává Bedřich Ctislav Mrázek, forma inteligence, s níž se v dějinách setkáváme u žen znovu a znovu, přesně v okamžicích, kdy zákon byl jasně na straně druhého. Nikoliv síla, nikoliv právo, nikoliv formální autorita, ale přesná znalost situace a schopnost v ní nalézt takový bod tlaku, který funguje bez zdrojů, jež žena neměla. Lucian Halveston nesedl na lavičce. Sedl si na kamennou zítku a zůstal tam v košili bez kabátu v zimě a hleděl na svou ženu v měsíčním světle. Přemýšlel o tom, že prošla délku jeho katedrály před 3 týdny se 17 stránkami otcových zločinů přiloženými k tělu a odpověděla na jeho krutost k lidem ženy, která ho změřila a shledala přežitelným. Byl to nejúžasnější člověk, s nímž se kdy setkal. A řekl jí, že bude prosit. Genevieve, řekl, a použití jejího křestního jména
tiché, bez ornamentu, bylo tak jiné od hlasu u oltáře, že se na něho otočila poprvé té noci. Nemohu vzít zpět, co jsem vám řekl. Nemohu vzít zpět, co udělal můj otec. Nemohu vzít zpět jedinou hodinu posledních 20 let. Ale chtěl bych, pokud mi to dovolíte, strávit zbytek života tak, aby se o vaší rodině nikdy nemluvilo jinak než se vší úctou. To je velký závazek. Je to jediný závazek, který mi zbyl a který ještě k něčemu je. Genevieve ho pozorovala. Listopadový chlad usadil do zahrady a někde v lesích za tisem zavolala jednou liška. Řekl jste mi, že budu prosit, řekla. Řekl. Nebudu. Nikdy. O nic. Tuto pozici nebudu přehodnocovat. Chápu ji. Ale pokud splníte, co jste řekl, že splníte. Pokud obnovíte otcovo jméno a odvoláte strýce a přivezete mého bratra do tohoto domu a budete se od této noci chovat jako muž, který pochopil, co stálo ženu, již si vzal, naučit ho vidět. Pak snad v čase nabídnu vám něco, co jsem ještě nenabídla nikomu. Odmlčela se. Svou společnost, svobodně danou. Nikoliv jako vaše žena. Jako já sama. Sklonil hlavu. To je více, než mám právo žádat. Je. Proto nebudete žádat. Zasloužíte si to nebo ne. A uvidíme, lordi Halverstone, jakým člověkem se ukážete být, až vám nikdo neříká, jakým máte být. Vstala a prošla kolem něho směrem k domu. Štěrk pod jejími střevíci nevydal žádný zvuk, protože chodila těmi cestami hodiny a věděla přesně, kde leží každý uvolněný kamének. On zůstal na zítce ještě hodinu v zimě a samotě s architekturou svého dosavadního života stále rozloženou na stole v ranním salonu. A s novou architekturou, pomalejší, těžší, jeho vlastní, teprve začínající se skládat kolem jednoho malého jasného faktu, jeho ženy. A zde si Bedřich Ctislav Mrázek dovolí krátce opustit příběh Genevieve, protože zahradní scéna otevírá téma, které je samo o sobě hodné pozornosti. Co se vlastně stalo s ženami, které dostali to, co chtěli, a co se stalo s jejich manželstvím potom? Viktoriánská společnost nebyla neschopna změny uvnitř manželství, ale neměla pro tu změnu jazyk. Žena, která přinutila manžela k ústupu nebo dohodě, se ocitla ve zvláštní pozici. Vyhrála bitvu, ale zákon zůstal nezměněn. Stále neexistovala jako právní subjekt. Stále nemohla vlastnit majetek. Stále nemohla odejít s dětmi, pokud by se rozhodla odejít. Výsledkem proto nebyla revoluce, byl to křehký modus vivendi, tiché uspořádání uvnitř jednoho domu, kde obě strany věděly, co je zatím, co se vyhrálo, co se nezískalo. Taková manželství existovala. Dopisy, které po sobě zanechaly viktoriánské ženy, dopisy psané sestrám, přítelkyním, dospělým dcerám, někdy poodhalují tuto strukturu s překvapivou otevřeností. Píše se v nich o mužích, kteří se naučili ptát, ne rozkazovat. O mužích, kteří jakoby si najednou uvědomili, co je jejich žena zač, a přijali to. A píše se v nich také o tom, jak ženy tuto změnu nechaly probíhat v tichosti. Nemluvili o svém vítězství. Nepřipomínali ho. Přijali nový stav věcí se stejnou zdvořilostí, s jakou přijímali dříve ten starý. Protože to byl jediný způsob, jak ho udržet. Oznámení v gazet vyšlo 11 dní poté. Bylo stručné. Uvádělo, že určité záležitosti týkající se záležitostí Vicomta Cara z Norfolku před 20 lety byly přezkoumány současným vévodou z Halvestonu a shledány nesprávně zaznamenanými. A že papíry zemřelého vévody jednoznačně prokazují, že Vicomte byl obětí podvodu spáchaného osobami od té doby zesnulými a osobami od té doby odejitými z veřejného života. Oznámení obnovilo Vicomtovo jméno ve veřejném záznamu, podepsáno vlastní rukou Luciana Halvestona. Lord Crowley odjel do malého statku ve Walesu ve stejném týdnu. Nevrátil se. Nicholas Caro přijel do Halveston Parku v krytém kočáře v úterý v polovině prosince, s paží v dlaze a s horečkou stále v těle. A jeho sestra ho přivítala u dveří
a chvíli ho držela bez jediného slova, protože ta slova neexistovala proto, čím prošli. A byli oba vychováni otcem, který je naučil, že některé věci jsou příliš důležité na to, aby se o nich mluvilo, dokud se jejich cena stále platí. Vévoda stál 3 kroky za nimi ve vstupní hale. Nepřistoupil. Začínal se učit. S pomalou trpělivostí muže, který znovu mapuje dům, v němž vyrostl, že v žádné místnosti, do níž jeho žena vstoupila, není ten první. A že druhým se snad stane, ne tím, že to bude vyžadovat, ale tím, že si to zaslouží. Bedřich Ctislav Mrázek by tu chtěl na okamžik opustit tento příběh a říct si, co se stalo s ostatními. Se ženami, které neměly svazek v červené stuze, které neměly bratra s dokumenty, které neměly to malé, nepravděpodobné štěstí vstoupit do manželství s takovou pákou v ruce. Protože příběhů jako Genevievin bylo v 19. století málo. Byl výjimkou, ne proto, že by ženy nebyly dost silné nebo vynalézavé, ale protože okolnosti, které ji umožnily, byly vzácné. Většina žen měla jiné nástroje, méně dramatické, méně viditelné, ale v svém tichu mnohdy důmyslnější. Existoval například nástroj, který historici ženského každodenního života nazývají ekonomická paralelní existence. Zákon říkal, že veškerý majetek a příjem ženy patří manželovi, ale zákon byl obecný a dohled byl v praxi omezený. Ženy středních a vyšších vrstev spravovaly domácnosti a domácnost byl ekonomický prostor, v němž bylo množství transakcí každodenně nevykazovaných, neúčtovaných, nesledovaných. Peníze za provoz kuchyně, za nákupy na trhu, za drobné opravy. V rukou ženy, která se rozhodla si odkládat, tato každodenní finanční agenda vytvářela v průběhu let nevelké, ale reálné rezervy, ukryté u příbuzných, u důvěryhodných obchodníků, u lékárníků. Zákon se o to nestaral, protože zákon nepočítal s tím, že by ženy takto jednaly. Existoval nástroj přátelství. Ženy v domácnostech budovaly sítě přátelství s jinými ženami, s lékaři rodin, s faráři, s učitelkami dětí. Tyto sítě přenášely informace, zdroje a občasnou ochranu způsoby, jež žádný zákon nepostihoval, protože žádný zákon je nepředpokládal. Žena, která potřebovala vědět, zda se manžel zadlužil, zjistila to od manželky bankéřova právníka, která to slyšela od manžela. Žena, která potřebovala bezpečné místo pro dopis, ho zanechala u rodiny faráře. Existoval nástroj náboženství. Církev a charitativní práce byly prostory, do nichž manžel typicky nezasahoval, protože bylo společensky nevhodné kontrolovat ženinu zbožnost. Angažmá v charitativní práci dávalo ženám legitimní důvod pohybovat se mimo dům, budovat přátelství, vést korespondenci. A korespondence vedená pod záminkou charitativní organizace mohla nést obsah, který by jinak z domu nevytáhl. Bedřich Ctislav Mrázek se přiznává, že tato kombinace, archivní místnost přístupná skrze taktiku zdvořilosti, rezervy budované v podúčtech domácnosti, přátelství vedená přes náboženské instituce, mu připomíná způsob myšlení, který v moderním světě popisujeme jinými slovy. Dnes bychom řekli správa informačních asymetrií nebo strategické využití institucionálních slepých míst. Viktoriánské ženy by tato slova nezavaly, ale dělali přesně to. Jméno, které Bedřich Ctislav Mrázek musí zmínit v tomto bodě, je jméno Lady Caroliny Nortonové. V Česku je téměř neznámá. V anglické historii ženského práva patří mezi nejvýznamnější osobnosti první poloviny 19. století. Ne proto, že bojovala se zbraněmi v ruce, ale proto, že bojovala přesně tím způsobem, o němž dnes mluvíme. Dokumenty, korespondencí, přáteli na správných místech a neústupnou trpělivostí. Carolina Norton vstoupila v roce 1827 do manželství s Georgem Nortonem.
Mužem, který ji fyzicky trýznil, vzal jí děti a pokusil se jí společensky i finančně zničit. Zákon byl na jeho straně ve všem. Jako provdaná žena nemohla podat žalobu, nemohla vlastnit výdělky ze svého literárního díla, nemohla zákonně žádat o styk s vlastními dětmi. Muž jí odvedl děti a odmítl jí přístup k nim, legálně, zcela v mezích zákona. Co dělala? Psala. Pamflety, politická podání, tiskové zprávy. Přímé dopisy zákonodárcům, jejichž přátelství si budovala po celá léta. Měla kontakty na nejvyšší úrovni, včetně osobního přátelství s tehdejším premiérem Lordem Melbourne, což jí ostatně stálo mnoho veřejné reputace, když se George Norton pokusil podat žalobu z cizoložství právě vůči Melbourne. Žaloba nebyla úspěšná, ale škody na pověsti zůstaly. A přesto Carolina Nortonová vytrvala. Zákon o opatrovnictví dětí z roku 1839, který ženám poprvé umožnil žádat o opatrovnictví dětí do 7 let věku, byl přímo spojen s jejím lobováním a s jejími texty. Zákon o manželské krutosti z roku 1850, zákon o majetku z roku 1857, v pozadí všech těchto změn stálo jméno Nortonové. Osobní bitvu nevyhrála, ale vyhrála bitvy, které pomohly ženám po ní. Nikdo to samozřejmě neoznačil jako vítězství. Označilo se to jako ústup okolností, jako výsledek přirozené evoluce zákonodárství. Jméno Caroliny Nortonové se v učebnicích nevyskytuje tak často, jak by mělo, protože nezapálila barikádu. Psala dopisy. Existoval ještě jeden nástroj, možná nejdůležitější, a tím byl přenos znalostí mezi generacemi. Matky učily dcery. Ne explicitně, ne jako lekce s tabulemi a knihami, ale tím, jak se chovali. Tím, co říkali o tom, co se říkat nemá. Tím, jak ukazovali, kam si klást dokumenty a proč. Tím, jak zacházeli s klíči. Genevieve Carovová věděla, kde hledat v archivní místnosti, částečně proto, že o takových archivech, o tom, co v nich bývá a proč, slyšela od žen, které si to pamatovaly z vlastní zkušenosti. Znalost přežívala generace v mezerách konverzací, které se zdály mluvit o čemkoliv jiném. Ale vrátíme se ke Genevieve. K poslednímu okamžiku jejího příběhu, který Bedřich Ctislav Mrázek považuje za nejdůležitější. Bylo to ráno na jaře, o rok nebo více po zahradní noci. V ranním salonu v jihozápadním rohu domu, kde světlo o 4:00 bylo nejostřejší. Genevieve položila na stůl vedle Lucianova lokte složený dopis. Můžete si ho přečíst, pokud chcete. Je to dopis, který jsem nesla u oltáře. Myslím, že jste si to zasloužil. Přečetl ho. Byl to dopis, který jí napsal Nikolas 3 týdny před svatbou. Dopis, který říkal, mám dokumenty, dostanu se k tobě před obřadem. Počkej na mě. Dopis, který nesla přiložený k tělu přes celou katedrálu, přes snídani po obřadu, přes kočárovou cestu na sever, přes prvních 11 dní v Halveston Parku, dokud nedostal svého mrtvyšího souseda u těla dopisu od sestřenice. Dopis, se kterým oba papíry ležely vedle sebe za jejím srdcem jako 2 půlky něčeho rozbitého. Lucian ho přečetl, složil ho, vrátil jí ho bez slova, protože konečně pochopil 6 měsíců příliš pozdě a přesně včas, že správná věc, jakou udělat s nejdůležitějším papírem v cizím životě, je vrátit ho celý. To je, přiznává Bedřich Ctislav Mrázek, věc, u níž musí zastavit a sedět s ní chvíli. Protože v té scéně není jen konec příběhu jednoho manželství. Je v ní celý oblouk toho, o čem dnešní video mluví. Žena vstoupila do situace, v níž zákon byl zcela na straně toho druhého. V níž on mohl dělat v podstatě cokoliv, co by se mu zachutnalo, a zákon by ho podpořil, zákon by ho chránil, zákon by mu dal za pravdu. Místo toho, aby zákon změnila, protože to nemohla, ona ho obešla. Ne útěkem, ne křikem, ne vzpourou, která by byla viditelná a snadno potlačitelná. Obešla ho tím, že se pohybovala v mezích,
které zákon předpokládal, a tyto meze používala způsoby, jež zákon nepředpokládal. Dostala klíč, protože se chovala jako žena, která prostě spravuje dům. Dostala přístup do archivní místnosti, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí číst v archivu vlastního domu. Napsala 3 dopisy, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí psát dopisy. Jela na poštu sama, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí jít na poštu. V každém tomto kroku dělala přesně to, co bylo formálně dovoleno, a v součtu těchto kroků vytvořila situaci, v níž muž s absolutní právní mocí nad ní seděl v ranním salonu a říkal: stane se, stane se, stane se. Tato forma odporu, pomalá, systematická, neviditelná, není méně skutečná než odpor s vidlemi v ruce. Je jen těžší vyprávět, protože nemá dramatický oblouk, který jsme zvyklí od příběhů odporu čekat. Nemá barikádu, nemá výkřik. Má 6 hodin v archivní místnosti a červenou lněnou stuhu na svazku stránek. A právě proto se o ní raději nezmiňuje. Bedřich Ctislav Mrázek chce u tohoto bodu chvíli zůstat, protože jde o věc, která ho při práci na kanálu Dějiny pro sny zaměstnává nejdéle a nejhlouběji. Dějiny odolávání, dějiny těch, kteří se nebránili zřejmě, ale přežívali systematicky, jsou dějinami, které se píší s obtížemi, protože náš způsob vyprávění dějin je nastaven na události s jasným datem, s výkřikem, se zástupy. Revoluce roku 1848 má datum. Pohyb sufražetek má průvody a vězení a fotografie. Ale žena, která 6 hodin sedí v prašném archivu venkovského sídla a vrací svazek dokumentů přesně tam, kde byl, a odejde bez jediného pohybu v tváři, tato žena nenechala za sebou datum. Nenechala za sebou fotografie. Zanechala jen svazek na správném místě a manžela, který pár dní poté poprvé v životě pochopil, kde stojí. Historici toto nazývají mikrodějinami. Malými příběhy, které se skládají do obrazu velké epochy. A Bedřich Ctislav Mrázek věří, a bude tomu věřit tak dlouho, dokud bude tento kanál dělat, že tyto malé příběhy jsou často přesnějším portrétem doby než velká diplomatická dramata nebo bitvy s kanonádou. Protože v malých příbězích vidíme, jak lidé skutečně žili. Co cítili? Co dělali, když zákon byl jasně na straně někoho jiného? A jak nalézali cestu navzdory tomu? Bedřich Ctislav Mrázek chce uzavřít dnešní video jednou myšlenkou, která mu při práci na tomto tématu přišla s překvapivou jasností. Viktoriánský právní a společenský systém byl postaven tak, aby ženy zneviditelnil, aby z nich udělal právní nic, administrativní produloužení manžela, tichý nábytek bohatých domů. Systém to dělal se značným úspěchem. Tisíce žen té éry prožili celý život přesně v tom neviditelném prostoru, k němuž byly předurčeny. Ale systém se mýlil v jednom. Zneviditelnil ženy jako právní subjekty. Nezneviditelnil je jako mysticí bytosti. Nemohl vzít ženě její paměť, její pozornost, její schopnost rozumět situaci, číst lidi, sbírat informace. A právě z těchto věcí, z paměti, pozornosti, informací a chladné trpělivosti vznikaly příběhy, jako je ten, který vám dnes vyprávěl Bedřich Ctislav Mrázek na kanálu Dějiny pro sny. Příběhy o ženách, které zákon neviděl a které právě proto viděli vše ostatní. Genevieve Karovová nikdy neprosila. Ne proto, že by se nedokázala ponížit, ale proto, že se rozhodla, že to bude věc, o níž jí zákon, manžel ani žádná okolnost nikdy nepřinutí. Tuto pozici si vymezila u oltáře a nedovolila, aby kdokoliv nebo cokoliv s ní pohnulo. A v té pevnosti, v té absolutní neústupnosti jednoho jediného bodu byl druh svobody, který jí zákon vzít nemohl. Zákon vzal ženám majetek, hlas, právo podat žalobu. Ale nemohl vzít rozhodnutí o tom, co žena za žádnou cenu neudělá. Bedřich Ctislav Mrázek se při každém zamyšlení nad viktoriánskými ženami vrací k témuž pozorování.
Tyto ženy nebyly hrdinky v tom smyslu, ve kterém jsme zvyklí o hrdinkách mluvit. Nebyly bezdůvodně odvážné. Nebyly lhostejné k riziku. Věděli přesně, co je v sázce a jednoduše spočítali, zda to za to stojí a pak šli a udělali to. To není romantika. To je matematika přežití. A je to forma inteligence, která přetrvala proto, že ji nebylo možné zakázat ani skonfiskovat. Příště se na kanálu Dějiny pro sny podíváme blíž na to, co přišlo po oltáři. Na to, jak manželství v praxi vypadalo den po dni, týden po týdnu, za zavřenými dveřmi venkovských sídel a londýnských domů. Na těhotenství bez anestézie. Na porody bez záruky. Na ženy, které přišly k roku vdovství vyčerpány a konečně svobodny. Na ty, které to nepřežily. Ale to je příběh na příště. Tady Bedřich Ctislav Mrázek. Tady Dějiny pro sny. Nashledanou příště. Ci jsou příliš důležité na to, aby se o nich mluvilo, dokud se jejich cena stále platí. Vévoda stál 3 kroky za nimi ve vstupní hale. Nepřistoupil. Začínal se učit s pomalou trpělivostí muže, který znovu mapuje dům, v němž vyrostl, že v žádné místnosti, do níž jeho žena vstoupila, není ten první. A že druhým se snad stane ne tím, že to bude vyžadovat, ale tím, že si to zaslouží. Bedřich Ctislav Mrázek by tu chtěl na okamžik opustit příběh Genevieve a Luciána a říct si o ženách, které neměly svazek v červené stuze, které neměly bratra s dokumenty, které neměly to malé, nepravděpodobné štěstí vstoupit do manželství s pákou, která mohla fungovat. Protože příběhů jako Genevievin bylo v 19. století málo. Byl výjimkou ne proto, že by ženy nebyly dost silné nebo vynalézavé, ale protože okolnosti, které ji umožnily, byly vzácné. Většina žen měla jiné nástroje, méně dramatické, méně viditelné, ale v svém tichu mnohdy důmyslnější. Existoval například nástroj, který historici ženského každodenního života nazývají ekonomická paralelní existence. Zákon říkal, že veškerý majetek a příjem ženy patří manželovi, ale zákon byl obecný a dohled byl v praxi omezený. Ženy středních a vyšších vrstev spravovaly domácnosti a domácnost byl ekonomický prostor, v němž bylo množství transakcí každodenně nevykazovaných, neúčtovaných, nesledovaných. Peníze za provoz kuchyně, za nákupy na trhu, za drobné opravy. V rukou ženy, která se rozhodla si odkládat, tato každodenní finanční agenda vytvářela v průběhu let nevelké, ale reálné rezervy, ukryté u příbuzných, u důvěryhodných obchodníků, u lékárníků. Zákon se o to nestaral, protože zákon nepočítal s tím, že by ženy takto jednaly. Existoval nástroj přátelství. Ženy v domácnostech budovaly sítě přátelství s jinými ženami, s lékaři rodin, s faráři, s učitelkami dětí. Tyto sítě přenášely informace, zdroje a občasnou ochranu způsoby, jež žádný zákon nepostihoval, protože žádný zákon je nepředpokládal. Žena, která potřebovala vědět, zda se manžel zadlužil, zjistila to od manželky bankéřova právníka, která to slyšela od manžela. Žena, která potřebovala bezpečné místo pro dopis, ho zanechala u rodiny faráře. Existoval nástroj náboženství. Církev a charitativní práce byly prostory, do nichž manžel typicky nezasahoval, protože bylo společensky nevhodné kontrolovat ženinu zbožnost. Angažmá v charitativní práci dávalo ženám legitimní důvod pohybovat se mimo dům, budovat přátelství, vést korespondenci. A korespondence vedená pod záminkou charitativní organizace mohla nést obsah, který by jinak z domu nevytáhl. Bedřich Ctislav Mrázek se přiznává, že tato kombinace, archivní místnost, přístupná skrze taktiku zdvořilosti, rezervy budované v podúčtech domácnosti, přátelství vedená přes náboženské instituce, mu připomíná způsob myšlení, který v moderním světě popisujeme jinými slovy. Dnes bychom řekli správa informačních asymetrií nebo strategické využití institucionálních slepých míst.
Viktoriánské ženy by tato slova neznaly, ale dělali přesně to. Jméno, které Bedřich Ctislav Mrázek musí v tomto místě zmínit, je jméno Lady Caroliny Nortonové. V Česku je téměř neznámá. V anglické historii ženského práva patří mezi nejvýznamnější osobnosti první poloviny 19. století. Ne proto, že bojovala se zbraněmi v ruce, ale protože bojovala přesně tím způsobem, o němž dnes mluvíme. Dokumenty, korespondencí, přáteli na správných místech a neústupnou trpělivostí. Carolina Norton vstoupila v roce 1827 do manželství s Georgem Nortonem, mužem, který ji fyzicky trýznil, vzal jí děti a pokusil se jí společensky i finančně zničit. Zákon byl na jeho straně ve všem. Jako provdaná žena nemohla podat žalobu, nemohla vlastnit výdělky ze svého literárního díla, nemohla zákonně žádat o styk s vlastními dětmi. Muž jí odvedl syny a odmítl jí přístup k nim, legálně, zcela v mezích zákona doby. Co dělala? Psala. Pamflety, politická podání, tiskové texty. Přímé dopisy zákonodárcům, jejichž přátelství si budovala po celá léta. Měla kontakty na nejvyšší úrovni, včetně přátelství s tehdejším premiérem Lordem Melbourne, což jí ostatně stálo mnoho veřejné reputace, když George Norton podal žalobu z cizoložství právě vůči Melbourne. Žaloba nebyla úspěšná, ale škody na pověsti zůstaly. A přesto Carolina Nortonová vytrvala. Zákon o opatrovnictví dětí z roku 1839, který ženám poprvé umožnil žádat o opatrovnictví dětí do 7 let věku, byl přímo spojen s jejím lobováním a s jejími texty. Zákon o manželské krutosti z roku 1850 a zákon o majetku z roku 1857, v pozadí všech těchto změn stálo jméno Nortonové. Osobní bitvu nevyhrála, ale vyhrála bitvy, které pomohly ženám po ní. Nikdo to samozřejmě neoznačil jako vítězství. Označilo se to jako ústup okolností. Jméno Caroliny Nortonové se v učebnicích nevyskytuje tak často, jak by mělo, protože nezapálila barikádu, psala dopisy. Existoval ještě jeden nástroj, možná nejdůležitější, a tím byl přenos znalostí mezi generacemi. Matky učily dcery. Ne explicitně, ne jako lekce s tabulemi a knihami, ale tím, jak se chovali. Tím, co říkali o tom, co se říkat nemá. Tím, jak ukazovali, kam si klást dokumenty a proč. Tím, jak zacházeli s klíči. Genevieve Carovová věděla, kde hledat v archivní místnosti, částečně proto, že o takových archivech, o tom, co v nich bývá a proč, slyšela od žen, které si to pamatovaly z vlastní zkušenosti. Znalost přežívala generace v mezerách konverzací, které se zdály mluvit o čemkoliv jiném. Ale vraťme se ke Genevieve. K poslednímu okamžiku jejího příběhu, který Bedřich Ctislav Mrázek považuje za nejdůležitější. Bylo to ráno na jaře, o rok nebo více po zahradní noci. V ranním salonu v jihozápadním rohu domu, kde světlo o 4:00 bylo nejostřejší. Genevieve položila na stůl vedle Lucianova lokte složený dopis. Můžete si ho přečíst, pokud chcete. Je to dopis, který jsem nesla u oltáře. Myslím, že jste si to zasloužil. Přečetl ho. Byl to dopis, který jí napsal Nikolas 3 týdny před svatbou. Dopis, který říkal: Mám dokumenty. Dostanu se k tobě před obřadem. Počkej na mě. Dopis, který nesla přiložený k tělu přes celou katedrálu, přes snídani po obřadu, přes kočárovou cestu na sever, přes prvních 11 dní v Halveston Parku. A ke starému dopisu se pak přidal dopis od sestřenice a oba leželi za jejím srdcem jako 2 půlky něčeho rozbitého, dokud je nepřestala potřebovat nosit. Lucian ho přečetl. Složil ho. Vrátil jí ho bez slova, protože konečně pochopil, 6 měsíců příliš pozdě a přesně včas, že správná věc, jakou udělat s nejdůležitějším papírem v cizím životě, je vrátit ho celý. To je, přiznává Bedřich Ctislav Mrázek,
Věc, u níž musí zastavit a sedět s ní chvíli. Protože v té scéně není jen konec příběhu jednoho manželství. Je v ní celý oblouk toho, o čem dnešní video mluví. Žena vstoupila do situace, v níž zákon byl zcela na straně toho druhého. V níž on mohl dělat v podstatě cokoliv, co by se mu zachutnalo. A zákon by ho podpořil. Zákon by ho chránil. Zákon by mu dal za pravdu. Místo toho, aby zákon změnila, protože to nemohla, ona ho obešla. Ne útěkem, ne křikem, ne vzpourou, která by byla viditelná a snadno potlačitelná. Obešla ho tím, že se pohybovala v mezích, které zákon předpokládal, a tyto meze používala způsoby, jež zákon nepředpokládal. Dostala klíč, protože se chovala jako žena, která prostě spravuje dům. Dostala přístup do archivní místnosti, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí číst v archivu vlastního domu. Napsala 3 dopisy, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí psát dopisy. Jela na poštu sama, protože zákon neříkal, že vévodkyně nesmí jít na poštu. V každém tomto kroku dělala přesně to, co bylo formálně dovoleno, a v součtu těchto kroků vytvořila situaci, v níž muž s absolutní právní mocí nad ní seděl v ranním salonu a říkal: stane se, stane se, stane se. Tato forma odporu, pomalá, systematická, neviditelná, není méně skutečná než odpor s vidlemi v ruce. Je jen těžší vyprávět, protože nemá dramatický oblouk, který jsme zvyklí od příběhu odporu čekat. Nemá barikádu, nemá výkřik. Má 6 hodin v archivní místnosti a červenou lněnou stuhu na svazku stránek. A právě proto se o ní raději nezmiňuje. Bedřich Ctislav Mrázek chce u tohoto bodu chvíli zůstat, protože jde o věc, která ho při práci na kanálu Dějiny pro sny zaměstnává nejdéle a nejhlouběji. Dějiny odolávání, dějiny těch, kteří se nebránili zřejmě, ale přežívali systematicky, jsou dějinami, které se píší s obtížemi. Protože náš způsob vyprávění dějin je nastaven na události s jasným datem, s výkřikem, se zástupy. Revoluce roku 1848 má datum. Pohyb sufražetek má průvody a vězení a fotografie. Ale žena, která 6 hodin sedí v prašném archivu venkovského sídla a vrací svazek dokumentů přesně tam, kde byl, a odejde bez jediného pohybu v tváři, tato žena nenechala za sebou datum. Zanechala jen svazek na správném místě a muže, který pár dní poté poprvé v životě pochopil, kde stojí. Historici toto nazývají mikrodějinami. Malými příběhy, které se skládají do obrazu velké epochy. A Bedřich Ctislav Mrázek věří, a bude tomu věřit tak dlouho, dokud bude tento kanál dělat, že tyto malé příběhy jsou often přesnějším portrétem doby než velká diplomatická dramata nebo bitvy s kanonádou. Protože v malých příbězích vidíme, jak lidé skutečně žili, co cítili, co dělali, když zákon byl jasně na straně někoho jiného, a jak nalézali cestu navzdory tomu. Bedřich Ctislav Mrázek chce uzavřít dnešní video jednou myšlenkou, která mu při práci na tomto tématu přišla s překvapivou jasností. Viktoriánský právní a společenský systém byl postaven tak, aby ženy zneviditelnil. Aby z nich udělal právní nic, administrativní prodloužení manžela, tichý nábytek bohatých domů. Systém to dělal se značným úspěchem. Tisíce žen té éry prožili celý život přesně v tom neviditelném prostoru, k němuž byly předurčeny. Ale systém se mýlil v jednom. Zneviditelnil ženy jako právní subjekty. Nezneviditelnil je jako myslící bytosti. Nemohl vzít ženě její paměť, její pozornost, její schopnost rozumět situaci, číst lidi, sbírat informace. A právě z těchto věcí, z paměti, pozornosti, informací a chladné trpělivosti, vznikaly příběhy, jako je ten, který vám dnes vyprávěl Bedřich Ctislav Mrázek na kanálu Dějiny pro sny. Genevieve Karovová nikdy neprosila. Ne proto, že by se nedokázala ponížit, ale proto, že se rozhodla, že to bude věc, o níž jí zákon, manžel ani žádná okolnost nikdy nepřinutí.
Tuto pozici si vymezila u oltáře a nedovolila, aby kdokoliv nebo cokoliv s ní pohnulo. A v té pevnosti, v té absolutní neústupnosti jednoho jediného bodu, byl druh svobody, který jí zákon vzít nemohl. Zákon vzal ženám majetek, hlas, právo podat žalobu. Ale nemohl vzít rozhodnutí o tom, co žena za žádnou cenu neudělá. Příště se na kanálu Dějiny pro sny podíváme blíže na to, co přišlo po oltáři. Na to, jak manželství v praxi vypadalo den po dni, týden po týdnu, za zavřenými dveřmi venkovských sídel a londýnských domů. Na těhotenství bez anestézie,